Můžeš, natáči. Tohle fakt ofot. Jedný štrejkanec s Jirkama voze. Jak se byl náleno. Taky tam hoď dolů, ne? Co s ní? Cože? Hoď ti dolů, co s ní už? Ani hovno, musíme ji dostat nahoru, vole. Moment, já nezabírám. Dobrý. Pojď to, musíme ji tady zvednout, Viktore. Čekej. Vytáhnout celou nahoru prostě. Pojď. Moment, tady si do římka. To mám novou pro změnu. Musíme ji zvednout. Já bych tam ovisnul, ještě to nejsme přesně tady zadkem. Přišlápnout předek a vytáhnout ještě zadek. Přišlápni předek. Teď narovnal a pak jsme se konečně zvedli. Dobré. Zkusím. Pojď zkusit vyjet. No, ale to je, ale to je.